Tak od chlapů teď k dámám, podívejte, krásným dámám. Schválně, kdo je tato kráska? No. O překvapení! Ano, Iveta, nečekaně. Tak v tomto případě zdáme k obrazovkám televize Nova hlavně dámy, protože budeme řešit plesovou sezónu. Dostane se možná i na pány, ale jakmile jsme mluvili o šatech, tak Iveta užila. Tak věřím, že i vy u obrazovek. S námi je Vladimíra Blašková, majitelka saténního salonu. Dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Ty šaty jsou přenádherné. Mimochodem, ty figuríny jsou hrozně vysoké, to je kvůli tomu, aby ty šaty dosahovaly asi až na zem, že jo? Pochopila jsem to správně. Ale dá se to regulovat. Jsou modelky. Tak fajn. Pojďme se podívat na ty letošní trendy, protože plesová sezóna, můžeme říct, že je v plném proudu a těch šatů je nepřeberné množství. Ano. Teď jakou máme zvolit barvu, jaký materiál, jaký střih, tak to nějak pojďme shrnout. Já bych hlavně v první řadě poprosila dámy, když se někam chystají, aby zvážili, jak chtějí vypadat. Krásně. Jak se chtějí prezentovat a jak se chtějí cítit. Já mám bohužel zkušenost, že v České republice se dámy dost často bojí, aby nebyly příliš dobře oblečené. Mělo by to být přesně naopak. A světově je to naopak. Ve Španělsku, odkud ty šaty pocházejí, tak konkrétně třeba tam se dámy vždycky bojí, aby nebyly příliš nebo málo slavnostně oděny. Tady to funguje naopak. Takže to je první základní požadavek. Trošku ta prvorepubliková tradice se přerušila. Musím říct, že když jdete na ples a vidíte, v čem dámy i zralého věku občas tančí, tak není to úplně vždycky ideální. Tak víte, co jmenujte i ty příklady, kdy je to špatně? To nám třeba taky pomůže, aby jsme si příště vybírali šaty a vybrali si dobře. Je to v podstatě o tom, kam si zvolí, jaký obchod a jakou značku a co si zvolíte. Jo, pokud chcete ušetřit, tak se vám málo kdy podaří prostě docílit toho, když dáma je třeba trošku plnoštíhla, už ty tvary po 50 třeba nejsou ideální, takže musí o to víc do těch šatů investovat, aby jí pomohli, aby vyzvedli její ženskou krásu, zakryli třeba paže a podobně. Takže je to vždycky na typu postavy? Určitě. Určitě, ale samozřejmě existují trendy, vy jste se ptali na trendy, takže můžu říct, že krom klasické černé barvy a červené, které budou vždycky moderní a nikdy se to nezmění podle mého názoru, tak jsou moderní barvy, nebarvy, říkám. To znamená, třeba tady máme příklad šedých šatů, jo, které jsou v podstatě, ten materiál je luxusní, jedná se o španělskou krajku, která je vždycky krásná, stejně tak jako francouzská krajka, ale barvy jsou spíše tlumené. To znamená šedá, kámen, hořčice, za vámi vidíme barvu takovou jakoby do meruniky, prostě nejsou ty barvy výrazné. Tohle je třeba velice krásný moderní model, vidíme i moderní střih, protože šaty jsou zahalené, neodkrývají ramena a je zase použitý krásný plizovaný materiál, kraječka, lehonka. Všude jsou nějaké kraječky a aplikace, tak ano. To je možná trend. Určitě. Krajka je vlastně jeden z nejluxusnějších materiálů vůbec a používá se právě na svatební šaty a společenské šaty. Existují nějaká pravidla, co se týče barvy vlasů, třeba, že blondýnám sluší ta červená, možná černá? Určitě to funguje. Já myslím, že většina dám, žen a dívek už to mají vyzkoušené od maturitního plesu, že už si to vyzkoušeli. Ale je pravdu, že lepší to vyzkoušet, protože třeba i u svatebních šatů jsme překvapeni, většině sluší světlonce krémové šaty, většině nevěstám, ale pak tam přijde blondýnka právě se světlou pletí nebo zrska s porcelánovou kůží a ta sluší bílá. Jako výjimka v podstatě. Co byste třeba doporučila hodně hubeným ženám? Jaký střih? A co naopak boubelkám? No, štíhlé ženy nemají žádný problém. Ty si můžou vzít cokoliv. Takže je to jedno. Ano. I když jim tady trčí všechno. No, ty kosti, jestli máte na mysli. Třeba. To jim tak všichni závidí. Tolik nevěst si je přeje a nemá je. Takže tam opravdu nejsou limity. Tam jde jen o to, aby se ona sama, ta dáma, dobře cítila. Takže jdeme na ty boubelky. A boubelky. Já bych právě, tamto trošku bych se přimlouvala zainvestovat a zkusit si šaty, které jsou luxusní a dražší, což nejde o cenu, jde o to, že jsou vypracované, že jsou zevnitř vykosticované, že jsou vylepené pod šívkou. To znamená, že dámě trošku zúží pás, přidrží ňadra, pomůžou jí k tomu, aby vypadala krásně. Jo? Takže tam je to opravdu o té kvalitě těch šatů daných. Samozřejmě většina boubelek chodí pro šaty z rukávy, ale to vůbec není nutné.
Naopak se ukazuje, to platí i o nevěstách, i o společenských šatech, že dívky s většími ňadry a plnoštíhle chtějí ramínka, protože se bojí těch odhalených šatů. Paradoxně to funguje obráceně. Přijde boubelka nevěsta, vezme si ramínka a ty zdůrazní tadyhle ty paže silné, jo? Takže vůbec to není pravidlo. A pak si veme korzet, může se zahalit třeba tou štolou nebo šálkou, jako vidíme tady třeba, jo, která se hodí přes ramena, dá se zavázat. A taky to pomůže. A je to přesně tak on. Tak výborně, tak to byl trochu pohled do ženského světa. Rozhodně nás to s Karlem jako bavilo.